V minulém díle jsem se konečně naučil jiný nový schopnosti. A toto, že se můžu portovat dopředu. No, kdo by to zakrát chtěl umět, tak pojďme se kouknout na to, jak to dneska využijem. Vítejte u dalšího videjka, dneska tady další videjko z dalšího Bendyho and Dark Revival a dneska budeme pokračovat dál tam, kde jsme skončili minule. Já nechci nic říkat, ale vím, že jste mi teda psali do komentářů, že jsem si odemknul jumpscare na celou kompletní hru a já jenom úžasný, to je přesně to, co jsem si přál, jo. No, jako, jo, mám se asi rozhodně na co těšit, protože už úplně totálně vidím, že prostě celou hru tam budu mít nějaký ty podělaný jumpscare s tím jedním týpkem. No, to bude fakt nádherný. Takže tak, ale lidi, my jsme minule skončili právě tady v té celé velké lokaci a máme tady právě nějaký týpky, takže já rovnou tady hned na začátek, teda samozřejmě nějaký koupit totálně jako odflákám, nebo oddělám, rozumíme si, prostě jdeme tady úplně kompletně všechny zmlátit a jenom teďko si říkám, jestli přijdou i ty, co teda byli nahoře. No, vypadá to, že tam mě nikdo už neběží. Tak je to dobrý, já jsem očekával, že když prostě půjdu po jednom, tak tam mě všichni se běhnou. Tak evidentně ne. V tom případě jsem daleko víc teda rád, no. Nevadí. Tak či tak, dneska lidi budeme pokračovat dál. Já jsem osobně docela dost zvědavý, kam se dneska dostaneme a co se na tady dneska novýho samozřejmě odemkne. Ježiši Kriste, co je tady tohleto? Sakra, ty dveře se vytrali, ne, že ne, ale moc nelíbí. Můžu se brát tady to? Ne. A já doufám, že z toho nic nevyleze. Tamhle, hele, další dva týpci. Počkej, já nejdřív jenom jeden, nazvám kámo, prosím tě. Tebe já jenom chci hezky dostanu, jasný, pohodička, mám tě. Můžu dostat tamhle toho týpka, když samozřejmě budeme teda potichu. Tak dobře, tak potichu ani nebudu, já jsem mu teda chtěl samozřejmě ještě se skrčit, ale mají po něm, ale evidentně to asi nepůjde. Koukáme, jestli tady náhodou nejsou nějaký ještě další věci, které ještě tak. Vážně, počkej, takováhle tady můžete jako spát, jo. To máte jako takovej, jako nocleh, jo, tady v tom, no tak to by v tom bych tam nespal vůbec. Žmávo si otevřeli dveře, já jsem se lehkám, jsem třeba nečekal vůbec. Dobrý, no, tak já teda to vidím jednoduše, já si samozřejmě vezmu nějaký jako jídlo, protože ne, že ne, ale já teda úplně jsem totálně jakoby bez hápek. Musím se, že teď je to úplně takový ideál, no a než se samozřejmě do toho vrhneme, tak lidi, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky. Mrkněte se ještě na můj Instagram, anebo se ještě mrkněte na merch, který máte tohle popisku videjka, ale my už se jdeme do toho nějak teda pořádně vrhnout, jdeme otevřít ty dveře tady. No a tak, co nás tady třeba jakože čeká, třeba hlavně nějaký ty koníčky, děkuji. Žmar, já slyším, jak tady po mně někdo běží, ježiši Kriste, boj. Co se děje? Počkej, proč je vás tady tolik najednou? Hej, můžete mi to vysvětlit? Proč vás tady najednou tolik? Prostě najednou se sebe mě úplně totálně tady se běhli všichni, co tu sakra? Dobrý, jak jako všechno jsem tady úplně z vás úplně kompletně vybral, tak jenom doufám, že jako víc se vás tady už jako neobjeví, no to samozřejmě můžu ještě tak skipnout. Já to vidím jednoduše, asi prostě za chvilku jako zdrhnem odsud, nebo já nevím, nicméně, co je tady toto? Upper beds, sauna entry, lost and found? Jasně, počkej, chápu to dobře, že se mi teďko, ne, otevře se mi to, tak já nevím. Já jsem si myslel, že teďko, jak jsem to tady překlepnul, tak se mi v podstatě nebudou otvírat dveře nějaký, ale jako v tuto chvíli teda jako totálně nechápu, co jsem si tady teda jako překlepnul. Kurňa, já jsem se lek, jak doprjasa, to vykašlu. Kámo, vážně jsem si musel tyhle ty podělaný jumpscary prostě odemknout prostě do, na konec celé hry, že já se to vykašlu a to hrát nebudu. Nicméně odemknul jsem se teda nějaký sauna entry nebo lost and found tape, potom mám, že to asi nejspíš můžeme odemknout. Takže já teda půjdu do sauny, nevím, kde teda se nachází teda v tuto chvíli teda sauna. Asi předpokládám někde nahoře, nebo já nevím. Nevím, jestli to bude někde tady, nebo počkej, tamhle dokonce už zase se spavnuli další, nějak si ze mě legraci, proč se jich tady tolik spavnuje furt? Toto můžu otevřít, když tam. Nenajdu, to je celkem škoda. Co je to? Hoist control. OK. Třeba vůbec totálně nevím, co to sakra je. Počkej, a put the crane keys in the lost and found office. Takže já se mám dostat teda do lost and found lokace. A tam... Počkej, co je tohoto? Card exchange. Jo, že si můžeme vytvořit zase tu kartu. A na to já teďko kašlu, jak mám dost. Takže půjdeme teda do lost and found lokace. A já teda si to tam teda nějak jako teda vezmu, jo. Jenom teda musím teda si to teda takhle zapnout. A teď jen budu doufat v to, že to teda někde najdu. Protože já třeba totálně teďko nevím, kde to mám hledat. Když tady nějaký jídlo si samozřejmě vezmu, děkuji převelice, protože já jsem se úplně totálně jako teďko to, jako by vyflákal tady z vás, protože by furt neustále teda jdou po mně. Hej, jo, počkej, dole je sauna, jasně. Takže tu jsme si tehdy předtím odemkli a lost and found elevator up, to není to, co jsem hledal teda zrovna. Pojďme tady, jo, to jsem se schoval, dobrý, tak to jsem zrovna třeba jako nechtěl se schovat, nevadí, já teda si hlavně vezmu ty věci, co to je? Toolkit, aha. Já nevím, tak lost and found asi nejspíš bude taky konkrétně někde jako dole, já to teda tady budu muset někde hledat, ale já vůbec nevím totálně kde. Tady je ta sauna, tak počkej, nebude to tady třeba zatím vzadu, já teď vůbec totálně nevím kam, kde je ta lokace, kurňa už. Tak já nevím, mám jít nejdřív do té sauny, nebo já fakt teďko reálně lidi fakt nevím, lost and found jsem nikdy prostě tady zatím nedašel,
Třeba, než to tam, ne, tam jsme taky byli. Tak já nevím do hajzlu, kde to je. Kašlu na to, jde se do sauny, protože v tu chvíli fakt jako totálně nevím, jako kam mám jinam jít. Takže sauna je teda tady, tady si teda můžeme asi nejspíš otvírat nějaký bedínky, nebo bedínky, ty skřínky. Ano, mám tady nějaký gen party, ale k ním se moc asi jako nedostanu, se sakra tohle. Jasně, když tak si to teda můžete přečíst, nějaká blbůstka, ne, nějak jako asi celkem jako nepotřebná a samozřejmě zase po mně tady někdo jde, takže jde mě zabít. Nic jiného v té sauně se tady momentálně teda jako nenachází, což je teda opět totálně jako zbytečný, proč jsem teda vlastně chodil, že jo, opět jako, já jsem myslel, že tady třeba jako něco najdu, ale nenašel jsem tady nic. No a teďko jediný, co tady musím najít, tak je teda prostě lokace z Lost and Found. A já nevím, kde to mám, kámo, schánět. Prostě hele, schválně, kde uslyšíme se, jestli to otevře? Někde nahoře. Jo, má někde daleko, nebo někde nahoře, kámo, ale prostě kde to má sakra bejt, jak to máš vědět, kámo. VTF, co se tady najednou za mnou spavnul, kámo, VTF, to je ten pavouk nějaký, nebo já nevím. Zjišťuji, že se najednou na mě vyskočil zezadu, já jsem si ho ani nevšimnul, tak jsem si trošičku říkal, jako co se to za mnou sakra děje, jako. Kde jsou ty podělaný ztráty a nálezy, můžete mi to někdo vysvětlit, tady to prostě nikde není. Nebo mi neříkej, že jsem na to tak moc, jako, slepej, já jako fakt nevím, já tady nikde žádný takový dveře nevidím. Počkej, tady je zrovna teda napsáno, že Lost and Found tudy. Dobře, ok, v tom případě půjdem. Aha. Takže ono to je celou dobu takhle za rohem a jak to mám já sakra asi vědět? No nic, tak jdem teda tím směrem a já teda mám takový blbej dojem, že já asi za chviličku chcípnu. Už jenom z toho důvodu, že já mám teda jako úplně totálně minimální hápka a očekávám, že za chviličku se mi tady zase spavne nějaká ta příšerka, že? Ne? Nic jo, se divím. Dobrý, tak máme teda jít momentátko sem. Tamhle podle mě ten klíč, který momentátko teda jako my potřebujeme a já nevím, jak se k němu mám teda v tuto chvíli teda dostat. Asi nejspíš přes ty... Přes tu koji, nebo jak? To je žádná možnost, jak se tam dostat není, tak jako VTF, co to je za kravinu, jako jak se tam chcete dostat? Hej, halo, není tady někdo, kdo by mi ten klíč dal, hej? Já vím co, počkej, pravý tlačítko a tím já se samozřejmě dostanu takhle dovnitř, jasný. A počkej, to je další blueprint, schematik, pěkně, nice, tak když tak aspoň další schematik pro to, pro jako další nějaký, jakoby nabíjení, počkej, já to vlastně musím nabít, že jo. Tak nabijem, vylepšíme a bude to fajn. Jenže já nemám dostatek komponentů, kurňa, no tak nic, no tak to nenabiju, no tak jsem pěkně v řiti, no. To teda ty komponenty budu muset ještě někde najít kompletně všechny. No nicméně mám konečně klíč, takže jsem spokojený, hurá. A tím pádem můžeme teda nahoře teda nějak použít ten, ne výtah, ale No, prostě ten je řád, rozumíme si. Můžeme otevřít ty dveře? Ne, nejde to otevřít. Když tak by the way, teda potom se teda vrátím zpátky, abychom si to teda upgradenuli. Potřebujeme teda nějaký ty, co tam potřebujeme, tyhle ty komponenty a tyhle ty komponenty. No tak mám toho teda jako ještě docela dost, no, nevadí. Dobrý, tak já se teda vrátím samozřejmě zpátky. Dobrý, tak se nevrátím, protože zase moje schopnosti, já jsem prostě na ně dement. Schválně na podruhý. Počkej, já se fakt nevrátím skrze to. WTF? Já se přesto nemůžu portnout teďko zpátky, děláte si ze mě legraci. Ani na potřetí, no tak úžasný, tak jako jak se mám teďko vrátit zpátky, můžete mi to sakra vysvětlit, protože tady ty dveře nefungujou. Jo, to je zamknutý. A jako, žádný jako další jako vysvětlivky tady u toho nejsou, tak já nevím. No dobrý, já jsem se akad musel trefit do té děury, no tak dobrý, no konečně aspoň to mám, dobrý. O ryb. To si ze mě děláte legraci, kam se mám schovat, počkej, vypadni, bych se vrátil zpátky. No tak to byl kámo, jen tak, Ink Demon mě už málem dostal, to je pěkně v řiti. No jo, ale jak mu chceme teďko zdrhnout, já teďko fakt bez legrace moc nevím, tak počkej, já se teda vrátím zpátky a teď se mi teda otevřely tamhle teda dveře, takže v tom případě já bych měl být teda schopnej se teda vrátit teda tam a použít ty klíče na to a... Wilson.
Jo, on říká, že teda jakoby mu teda jako tady byly prej nějaký jakoby rumory, nebo prostě samozřejmě nějaký prej pomluvy o tom, že se Ink Demon tady objevil a že to prej není pravda, že prostě já jsem ho zabil, já jsem Ink Demon sám vlastnoročně oddělal, takže to jsou jenom pomluvy. Normálně se prostě chovejte tak jako normálně, no dobrý, no prostě ho nechce přiznat, že Ink Demon je zpátky, jednoduše. Nicméně pojďme tam teda vložit ty klíče a uvidíme, co se bude dít dál. Tak, takhle jsme to odemknuli, takže teď to teda samozřejmě můžeme teda takhle tu páku dát dolů. V tom případě se to teď bude hejbat, nebo... Počkej, mám já se teda dostat teda přímo na to? Ne, tak asi ne. Oh-oh, je vás teď nějak hodně, já jsem na jeden hit, kurňa. No, zase jsem chcítnul, že jo. Já mám úplně totálně minimum HPček, ale pozor, teď to krásně teda spadlo dolů, což je teda úžasný, takže teda je to konečně volný. Jenom mě by teď zajímalo, já musím přeskočit podle mě z tohohle na to a pak teda tam. Jo, jo, jako nějak to teda bude muset dát, teďko bude ze mě pořádný parkourista. Dobré, jsem tady znova, tak počkej, kámo, já si ti teďko tady hezky oddělám, dobrý, vezmu si z tebe teda ty ink party, ale počkej, tam já nepřeskočím, jak to mám sakra udělat? Kámo, bez agrace, to mám to nezničím, ty to, já se to vykašu, prostě se to furt neustále tady u mě bude spavnovat ta blbost. Můžete mi teďko vysvětlit, co mám v podstatě jako dělat? Protože já teďko v tu chvíli teda jakoby nevím, co bych měl udělat, abych jako se tam dostal. Možná maximálně tady dám upper bed, jsem si tady teďko něco nahoře možná odemknul, nebo já nevím, pojďme se mrknout na to. No, žádná změna. Co se mi vlastně tady nahoře teda jako odemknul, kdy... zase teda ten zmetek, já si měl legraci. Pavouku podělanej. Můžu tě dostat, já tě ho prostě nedostanu, já nevím. A nebo si říkám, tak máma má přeskočit prostě přes tady tohleto, to by možná teoreticky taky šlo. Hej, pojďme to skvěle vyzkoušet, hop. Dobrý, jsem tam, dostal jsem se sem, ale teď si to akorát musím samozřejmě teda znova nějak nabít. A ještě musím vyskočit teda tady na tohleto nějak. Vyskoč tam na to, no, dobrý, jsem teda na tom a teďko teda musím, hop, hop. Portnul jsem se, dobrý. A teď ještě jednou a už tam teda snad budu, tak kámo, máte můj parkour se má vyplatil. Teďko vlastně ani nemusím nějak skákat, doma se portnu a jsem tam, krása. Teď se potom můžu ještě tak schovat, dobrý. Teď jsi mi otevřel nějaký dveře? Kamo, nic se tu neděje. Co to je? Oh, to je bonus, to je zase upgrade, paráda. Co si dáme? To teda se přiznám, že teda vůbec nevím, co si dám. Co si dáme za upgradeíček? Nebo se mi možná automaticky, jo, hlapčky, stamina nebo abilička, permanently upgrade your ability cooldown. Jo, dobře, takže můžeme se dát teda menší cooldown, anebo tu lepší tu staminu. Já nevím, já staminu teda moc jako ani jak se nějak nepotřebuji, zatím mě teda nepřijde, no, takže já spíš zase beru teda další upgrade na HPčka, protože to mi přijde, že je daleko lepší. Kurňa, Ink Demon, schovej se, dobrý. To by bylo dobrý, kdyby se konečně přímo objevil tady přímo předtím, to bych bral, ale pochybuju o tom. Víte sami, zase nic, no. No nic, já teďko teda jako přemýšlím nad tím, že co teďko v podstatě máme dělat dál, protože já jsem si teda myslel, že odsud teda máme přeskočit, jo počkej, já mám vlastně přeskočit tamhle, elevator up, tam teda se máme teda nějak dostat, takže vejď, dobře, tak já se možná odsud ani jako nedostanu, to bude ještě zajímavý. Počkej, co jsem to teďko tady sebral? Fitz Brothers Engine Oil? Co to sakra je? Jako totálně... Je to nějaká vzpomínka, aha. Takže to by mi třeba vůbec nenapadlo, že něco takového prostě bude moje jako vzpomínka, no, zajímavý. Dobrý, pojďme se portnout sem a teď se vám portnout podle mě tady do tohohle exitu. Takže exit, dobrý, jsem tam a mám autosave, takže to znamená, že jsme se dostali do správné lokace. Takže já jsem velmi spokojený, otevřeli si nám dveře, prosím. Už dneska konečně půjdeme tím výtahem. Já chci fakt konečně už tím výtahem vyjet nahoru. Můžu už ten upgrade? Podle mě ne. Jo, nemůžu. Nemám furt tady tyhle ty party a koukám, že ale těch elektrických součástek mám dostatek, tak to je dobrý. Ještě tohleto teda dozbírat a tohleto a můžeme si dát upgrade naší krásný pipy nebo ty věcičky, ty trubky. To by bylo velmi dobrý. Pojďme to tady teda ještě nějak samozřejmě prohledat. Samozřejmě máte nějaký baterky, ty si určitě hodit budou do budoucna. A ano, tady máme. A! Kapitola 3, Eternal Machine, OK, už jsem teda odemkla teda třetí kapitola, to je velmi dobrý, to bych třeba nečekal, že už teďko ji budu mít, protože mi přišlo, že před chviličkou jsme měli kapitolu 2 teprve. Nicméně teda já jsem si teda jakoby tou mojí trubku nabil, takže já nepotřebuji teďko nabíjet vůbec, jo, takže nebudem teďko tady wasteovat baterky na to. Tak jo, pojďme to odemknout a... Hoď to tam, ano, otevřeme si tím pádem dveře a můžeme pokračovat dál, nádhera. The machine must endure. Počkej, že jsme byli předtím? Nebo se mi to zdá?
Pík? Ah, můžu takhle koukat i za roh! To jsem ani nevěděl, že můžu takhle koukat za roh! To je pro mě novinka! To je takhle pro mě vych... Kam, tak jsem se lek jak sviň. To co sakra jako bylo? VTF? Co se lekli jak hovado? Dobré, kam jsme se to teda teďku dostali? Elevator a elevator. Ano, takže... Kurňa už zase Wilson ke mně promlouvá. Dobře, máme teda pokračovat podle pravidel, to je úžasný, děkuju za připomínku. Hele, toolkit jsem získal zase další, ten se mi přesně hodí, ten já zrovna potřebuju. A tohle je prosím tě, jo, na ty karty. Jasný, což já teďko fakt nepotřebuju, mám dalších 5 karet, takže jako fakt ne. A hlavně já teďko spíš šetřím na upgrade toho mýho, tý mojí zbraní, že jo. Můžeš mi ale vysvětlit, kámo, co to je tady za lokaci, prostě. Jako jo, já chápu, že tady jako je lokace, hele, další karta. Já chápu, že tohle lokace v podstatě jakoby právě s tím výtahem, ale prostě to tady vypadá. To je fakt divný, jako bez legrace. Nic, půjdeme si nabít... WTF? OK, půjdeme si nabít samozřejmě naší trubku. Nevím teda teďko kde, já se asi nejspíš se vrátím kvůli tomu teda zpátky, abychom si ji teda nabili, protože tady teda nejspíš nebude žádná jako lokace, kterou můžeme využít na to, abychom to teda znovu jako nabili. Takže já zajdu teda zpátky, nabijem si trubku a uvidíme teda, co se bude dít dál, když teda potom tam otevřu ty vedlejší dveře, nebo já nevím, mně teda přijde, že to jsou vedlejší dveře, takže těžko říct. Dobrý, mám nabito, a či se teďko tady budu píkovat, protože když se nám tady odemkla tahle ta lokace, nebo ta možnost, že můžeme jakoby nakoukávat, tak já si říkám, že možná to asi bude potřeba, abychom takhle jenom jednoduše nakoukávali, jestli tam za rohem někdo není, protože se začínám trošku obávat, aby se tam vždycky třeba teďko neobjevoval právě třeba Ink Demon, nebo něco takového, jo? To jako trošku mám takový jako menší strach, no nevadí. Takže ho jsme si ale odemkli, takže já si tady seberu samozřejmě nějaký ty součástky, které se nám budou hodit a hlavně tady máme tohleto, pěkně, takže počkej, já potřebuji tohleto a tohleto a vezmu si i peníze, ano, děkuji převelice, počkej, vezmu si ještě kojníček, co tady máš, vem ho, nice, tak, potřebujeme ještě otevřít teda samozřejmě další znova dveře, však já ty karty mám, ne, wait, já už nemám ty karty a já myslel, že celou dobu už ty karty mám. No tak nic, no, tak to je úžasný, jo. Já jsem si myslel, že těch karet mám víc a evidentně jsem měl jenom jednu. To chceš, no, zjistit. Jako nádhera, no, jako přiznám se, že fakt krása, ale já teda teď fakt nevím, co budeme dělat, jak se mám dostat teda za to. Možná, já vím co, tím se teda můžeme hejbnout, asi nejspíš teda předpokládám, že dozadu, jako po odjedem, a tím pádem se teda dostaneme dovnitř a můžeme teda tam vlézt, už můžeš to pustit, ano, už to tam prolezeš, prostě jen úplně do pohodě, ano a tamhle koukám, že něco tam evidentně asi je, máme tam evidentně jako něco, jako namířený nějaký point, takže se trošku jako bojím toho, že tady něco teďko uvidíme, ale uvidíme. Ne! Kámo, Ink Demon je tady, kurňa. Ink Demon is coming, kurňa, kam, sem, schovej se, dobrý, já jsem se fakt jako obával totálně, že mi teda teďko dostane, jo, protože jak tam byl a žral, tak se mi to fakt jako totálně nelíbilo, počkej, tohle to můžu vlastně zničit, že jo, tak. A mám tady zatím něco? Něco, co si můžu asi přečíst. Dobře, docela zajímavý, že prej jakoby Ink Demon žije ve všech v nás, jo, což je docela zajímavý, jako taková teorie. Jasně, teď už tady nebude, to je jasný, to dává logiku. No jdem zapnout ten výtah a jdem nahoru. Doufám, že se teda teďko během toho nic nestane, protože jestli jo, tak mi asi jebne. Prosím. Neděj se nic, dělej. Věď už konečně nahoru. Jak dlouho trvá, ne? Ten výtah je nějaký zpomalený, mě má přijde, protože já už tady čekám nějakou dobu a... Konečně. Počkej, co to aktivovali? Jaký manual ejection? To nechci, kámo. O, ne. My jdeme dolů. My jdeme dolů, oni nás prostě pustili dolů. To si jak země... Ne. Jak se mám teda dostat nahoru? No to je úžasný, vážně jsem se teďko dostal do lokace,
kde se nacházejí nějaký mrňavý pavouci. Co to je, kámo? A jsou tady už nějaký vajca. Ježišmarja, mám tu to cvaknout? Ještě? Dělej, cvakej to. Tak, já to musím zacvaknout kompletně celý. Recharge to. A mám úplně kompletně nabito. Mám úplně ježiš... Kolik vás tady je? Já jsem se měl graci. Počkej, no tak to ne. Toho to ne. Požádný pavouci. Můžu toto všechno zničit? Asi nemůžu, no to je úžasný, tak v tom případě teda musím tohoto nacvakat, jasný, ještě, počkej, tohoto děj, ještě jednou, dobrý, ještě jdem dál na druhou stranu, kámo, kde jsem to ještě dodělal, tady, podem, poněžde za mnou hrozně moc, dobrý, mám to, co teď? Hotovo? Ne. To si dělá ze mě srandu, co to je za blbost tohoto? OK, teď si můžu kupovat potom hápka. A tím si koupí, za 15 peněz si koupíte hápka. OK, no tak to je mega hustý, no. Můžu si to nabít, protože já mám kompletně nabitý. Aha, tak wait. Co takhle, kdybych si tamhle to odemknul nejdřív a když tak můžeme odsud zdrhnout, že jo? Ne, nemůžu, protože jsem v kombatu. Já tě si ze mě legraci, dobře, jdeme teda zamítej tu mamku pavoučí. Ježiši, jste, vážně? Co to, ne, zase ty mrňousy, vážně? To jako, teďka tady se všema zase budu bojovat, já ty si ze mě legraci, protože pavoučí mamka je úplně totálně na pohodu, ale prostě mrňata ty jsou potravní jak svin, jo. Kolik vás ještě bude, ježišmarja, já se z vás zblázním, mamko ty vypadni. Jo, cože? Dobře, no. Dobrý, já jsem jí párkrát hitnul a to je všechno zase, no. Já jenom doufám, že mi zbydou prachy, protože já jsem třeba za ty peníze moc jako zatím jako nenakupoval. Takže teoreticky měli bychom jich těch peněz mít jako dostatek, ale jako to nikdy nevíš, jo. Šma, ty zrudy jsou tak otravný, mrňavý, bože můj, kurňa, no tak to zabij! Zap to, dělej, než to tady ještě zase jako nedáší vajíce. Okej, tak... Já nechci říkat, tak to bylo celkem easy. To nebylo zase tak hrozný. V tom případě pojďme to tady teda samozřejmě hodit tady do tohohle. Doufám, že se mi konečně otevřou tady ty dveře. Děkuji, převelice. A jo, nevím, kolik mám peněz. Já se možná ještě mrknu, nebo jo, víte co, já si radši hápka vezmu. Nikdy nevíte, prostě co se stane, že jo. Protože už to úplně totálně vidím, že bych se tady za chvilku zase něco tady co stalo a já bych byl úplně totálně v řiti. Ale zrovna tady donut, kurňa, to jak kdo měl sakra vědět, že tady bude donut, no tak nevadí, no. Dobrá tedy, takže jo, zabili jsme krásného pavoučka a teďko si jako říkám, jako kam půjdeme dál, asi nejspíš tudy mám jít, ne. Že nikam jinam nechce pustit, jo, když se mám pokecat. Alice? Are you there? Alice! Audrey, where are you? I don't know. It's dark. And I don't know what to do. Wait there. I'm coming to find you. Just don't move. OK, takže prý Alice si pro nás dojde, nemáme se hejbat. A v tom případě, když se nemám hejbat, tak já teď krásně na Alici počkám. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti ho dejte like, uvidíme se příště u dalšího pokračování. Příští díl bude v úterý, tak víte, kdy prostě vyjde další. Rozumím si. Zatím se mějte, zatím čus.